vedchý a asi protože umí zahrát i vtipný role, i ty vážný. Byste se museli zeptat paní učitele, který prusery byly nejzajímavější a bylo jich dost. Žádný asi. Těžko říct takhle zlá. Asi neupřímnost. Jídlo, pití a nějakou kamarádku. Nejlíp asi zapečený brambory. Bez svojí rodiny. Tože ten hokej ještě hraju. Smíšek. Tu pohodu a atmosféru v kabině a ty věci kolem toho. Po pár pivech všechno asi. Nemám doma nic a celkově mám nějak tak rád zvířata. Nic oblíbeného. Když nebude mít 180 centiáků, tak v podpacích. Barcelona. Moře. Teď už grilovačka, větší pohodička. Kdo nehraje, nevyhraje.